Nejstarší zahrada v republice, přímo u Přírodovědské fakulty v srdci Brna. Původně tu ale být neměla. Místo u konečného náměstí bylo improvizorní. Kvůli městské a univerzitní výstavbě se prostor pro venkovní sbírky neustále zmenšuje. Dřeviny i některé vzácné rostliny se proto sázejí po celém areálu na Kotlářské. Opatřeny jsou štítky z názvy a popisky. Mimo vnějších expozic návštěvníci mohou prohlédnout i 6 skleníků, které byly vystaveny před 25 lety. Dle zahradní architektky Hany Ondruškové se v zahradě momentálně nachází přes 5000 druhů rostlin. Sbírají také jejich semínka, která si následně bezplatně vyměňují s jinými zahradami po celé Evropě. Kromě botanických nadšenců z řad veřejnosti, expozice pravidelně navštěvují i všechny typy brněnských škol. I like it very much. I didn't heard of it before, because I googled it, what can I see in Brno, and I really love plants, and so I think this is something really special and yeah, very nice to see. My jsme tady s dětmi poprvé a jsme tady vlastně na takové exkurzi, protože ta dcera je v první třídě a je na domácím vzdělávání, tak tady máme exkurzi a já si tady kreslím. Snažíme se tady napodobit podmínky tropického deštného pralesa, udržujeme tady vysokou vzdušnou vlhkost a vysokou teplotu celoročně. Máme tady rostliny, které jsou právě velmi náročné. Snažíme se mít tu sbírku pestrou, aby jednak představovala i pokojové rostliny, které se běžně pěstují, ale také je tady sbírka užitkových rostlin. Máme tady banánovníky, kakaovník, mango. Z těch dalších užitkových rostlin potom tady nám krásně nakvétá bavlník, takže ukazujeme i studentům, jak taková rostlina bavlníku vypadá. Ukazujeme i plody, z kterých potom se získávají vlákna a tká se oblečení. Vždycky se také zmiňujeme o ekologických aspektech pěstování tady těch užitkových rostlin. Jednak tedy banánovníků, které se pěstují na velikých plantážích, jinak tady máme i cukrovou třtinu, která se také pěstuje ve velkých plochách a je velmi náročná na vodu, takže tam ty ekologické aspekty jsou o tom, že právě ta veliká spotřeba tady těch exotických plodů, rostlin vede k likvidaci těch původních lokalit právě tropických deštných pralesů. Jinak z těch rostlin, které jsou užitkové, tak tady máme pepřovník, z něj tedy se získávají plody pepř, to známe jako koření. Pak tady máme vanilku, to je popínavá orchidej. Nám teda tady moc nekvete, ona tady má příliš mnoho světla, ale v historii zahrady vykvetla, i teda měla plody. Jinak z těch užitkových rostlin pak je tady kakaovník, je tady papája. Takže vám papáje sklízíte? U těch rostlin, aby vytvořily ty plody, tak oni jsou velmi sladké a ta rostlina potřebuje velikánskou listovou plochu, aby vytvořila dostatek cukru pro ten plod. Takže my tady papáju nesklízíme, protože ji musíme seřezávat. V roku 1992 začali zakladatel zahrady Josef Podpěra a její první vedoucí František Jirásek s pěstováním největšího leknínu světa, Viktorie Královské. Tuto majestátní rostlinu si návštěvníci mohou prohlédnout dodnes. Každoročně je vysazována na Mezinárodní den žen. Další zajímavou rostlinou je citlivka stydlivá, která sklopí lístky, když se jí člověk dotkne. Patří k rostlinám, které se hýbou tak, že je to pouhým okem viditelné. Jinak v současné době je strašně oblíbená poková rostlina Monstera, je velice módní teď. No a většinou jsou takový jako chcípáčci. Další skleníky obsahují sbírky kapradin, cykasu, vranečku, kaktusu i sukulentů. Ve sklenících objevíte i skameněliny, nerosty, modely hmyzu, záhonky léčivých bylinek či masožravky. Máme tady rostliny, které loví aktivně. To je mucholapka podivná, to jsou tady tyhle ty známé lístky ledvinitého tvaru, které se proti sobě zcvaknou a tu kořist chytí mezi ty dva listy, potom ji stráví pomocí enzymu. Pak jsou tady rostliny, které loví pasivně na lepkavý list, to jsou tady ty tučnice, rosnatky, to jsou tady ty s kapičkami na listech. A pak jsou to rostliny, které mají pasti. S tím patří tady ty špirlice a láčkovky. Některé z láčkovek dokážou ulovit i malého hlodavce. V zahradě je samozřejmě nepřikrmují ničím jiným, než běžně dostupným hmyzem. Vědci z Karlovy univerzity v masožravkách objevili enzym, který dokáže trávit lepek. Objevila se tedy šance pro léčbu celiakie. Nacházíme se
v palmovém skleníku, kde máme sbírku subtropických rostlin, čili jak název napovídá, tak jsou tady palmy, ale máme tady i citrusy, máme tady celou řadu rostlin, které lidé znají ze svých dovolených. Mnozí zaměstnanci práci v botanické zahradě zasvětí téměř celý život. Každá rostlina pochází z jiného prostředí a vyžaduje jinou péči. Proto pouze opravdu zkušení zahradníci dokážou takovéto druhy v našich podmínkách pěstovat. Botanická zahrada navíc od 21. března nabízí ukrajinským občanům vstup do všech svých prostor zcela zdarma. Pro Money TV, Klára Šotková, Lucia Farkašová a Alice Holáňová.